Vítejte u krátkého videa z analýzy lootu, co jsem teď dělal v standardu. A tuto analýzu jsem dělal proto, abych měl nějaký přehled, aby potom, až bude Ruthless Mode, abych to nějakým způsobem mohl srovnat. A také, abych měl nějaké očekávání třeba distribuce. Tohleto srovnání jsem dělal v této oblasti, v Mudflatech. Je to Monster Level 4. A úplně na začátku, když jsem tohleto farmil a analyzoval, tak jsem to dělal s postavou, takovou tu mojí level 100 postavou, všemocnou harvestovým tornádo shooterem. Zjistil jsem ale tak po nějakých možná 10 oblastech, že mi tam nepadají vůbec žádný krenci, takže to je asi úmyslný blok v té hře, že abyste nemohli velmi jednoduše farmit v místech, kde budete prakticky nesmrtelný, tak vám to nedává žádnou krenci. Nebude jsem si vytvořil novou postavu a tady v tom Monster levelu 4 jsem běhal s postavou na levelu 5 až 8. Takže poprvé jsem vběhnul, byl jsem level 5 a postupně jak to člověk clearuje, tak většinou dostává zhruba jeden level za oblast. Neboli takhle jsem odehrál 3 oblasti, ale právě abych náhodou nenarazil na ten limit, že bych byl už na moc vysokém levelu a přestal mi něco dropovat, tak jsem se potom odlevloval. Momentálně jsem na levelu 6, ukážu vám, jakým způsobem je možný se odlevlovat. Takže budete na to potřeba jeden Wisdom Scroll, jeden Orb of Scouring, prodáte to a za to dostanete Book of Regression. Když na něj kliknete, tak vás to odlevluje. Já jsem level 6, jsem level 5, neboli takhle. Poté, co jsem odehrál 3 oblasti, jsem si koupil 3 knihy a z 8 jsem se odlevloval na 5. Asi se rovnou můžeme podívat, jakým způsobem jsem to clearoval. Clearoval jsem to úplně totálně, nebyly žádný monstře, aby nezůstaly, a otevíral jsem i všechny bedny, co tam byly, česty. A já se asi teď půjdu do hideoutu a podíváme se na tabulku, co mi z toho vzniklo. Takže možná začneme od těch posledních informací. Znovu upozorňuji, že tohle je srovnání, respektive analýza v současný lize, respektive standardu. Není to ten loot, který bude fungovat v Ruthlessu. Zatím nevíme, jak to tam bude fungovat, určitě bude menší kvantita, možná bude nižší rarita, uvidíme. Takže, když se podíváme, jak to padá momentálně v tom levelu 4, Monster Level 4, radši bych upozornil, že jsou předměty, které můžou padat třeba až od nějakých vyšších monster levelů. Takže tady v tom nižším monster levelu to nenajdete. Takže dejme tomu, když teď farmím level 4, tak kdybych farmil nějakou oblast level 60, tak pravděpodobně tam ty poměry budou trochu jiný. Podíváme se na to. Takže první informace je, že průměrně jsem za jednu oblast, za ten Mudflat, našel 36 předmětů. To je taky věc, která není úplně srovnatelná s nějakou jinou oblastí, že pře oblasti jsou menší nebo větší a můžou tam mít méně nebo víc monstrů, takže toto je konkrétně pro Mudflat. Takže zhruba 36 předmětů za oblast. Čemu já říkám předmět? To jsou vybavitelné předměty, které na sobě mají sokety. Takže zbraně, štíty, toulce, helma, body armor, boty a rukavice. To jsem počítal jako předměty. A když se podíváme na to, tak jsem tady sečet, kolik jsem toho našel. Tenhle vám řeknu, co je který řádek. Tento řádek je tenhle, kolik jsem oběhnul oblastí, takže je to na vzorku 30 těch oblastí. A tyhle ty čísla je součet, kolik jsem daného předmětu našel za těch 30 oblastí. Každý tenhle ten jednotlivý řádek je, kolik jsem v dané oblasti těch předmětů našel. Takže stovky normál itemů. A právě zajímavá tato distribuce, normál, magic a rare item, takže normál itemů jsem našel zhruba 90% z těch všech předmětů, magic itemů zhruba 8% a rare itemů zhruba 1%. Tedy mě by třeba nepřekvapilo, kdyby ta distribuce byla taková, jakože za každých 10 normál itemů se dá očekávat, že najdete jeden magic item. Za každých 10 magic itemů se dá očekávat, že najdete jeden rare item. A ačkoliv se mi to nestalo, tak je teoreticky možný očekávat, že za každých 10 rare itemů najdete unique item. To je čistě moje představa, nejsem si jistý, jestli to úplně přesně takhle funguje, ale pokud by to tak bylo, tak zhruba na 1000 normál itemů byste dostali rare item, unique item. Pochopitelně, jakmile
byste vy měli například nějakou kvantitu nebo raritu na sobě, hlavně tu raritu, případně budete hrát mapu, kde bude zase nějaká rarita, tak všechny tyhle výpočty jsou změněny. Ale mě zajímalo, jaká je pravděpodobnost, že najdu Threelink ze všech těch předmětů. To znamená, to možná není úplně dokonale objektivní, protože jsem do toho počítal i touce, ale ono jich není zas tak strašně moc, že jo? Protože toulec na sobě nemůže mít Threelink, kromě Melounis mechanismu. Takže to mi vyšlo zhruba na 11%, což považuji za dost dobrý. Že to znamená, že průměrně jsem našel 4 Threelinky za oblast. To mě pozitivně překvapilo. Takže to vypadá, že celkem by neměl být problém si nafarmit Threelink. Dále jsem se koukal na currency. Currency je zhruba tady. A zase se můžete podívat na to, kolik jsme čeho našli. Takže celkem dost se vymykají wisdom scrolly. Těch máme fakt hodně. Těch máme 73. To znamená 2,4 za oblast. To je fakt běžný. Potom portál scrolly jsou zhruba poloviční výskyt a transmuty jsou zhruba třetinový výskyt proti wisdomu. To jsou tak jako věci, se kterými se setkáte relativně často. Potom ještě armorer scrapy 18, takže to je podobně jak ty transmuty. Ostatní currency jsou podstatně vzácnější. Takže alterationy, augmenty, chancy, chromatiky jsou podstatně vzácnější. Jsou ještě dejme tomu třetina proti transmutům. Možná bych upozornil, že jak nemáme úplně velké množství těch výskytů, tak podle toho není možné dělat přesnou statistiku. Řekl bych, že aby to bylo aspoň trošku nějak odhadnutelné, tak by to chtělo mít od toho výskytu aspoň 20 exemplářů. Takže když se tady podíváme prostě na chromatik a těch bylo 5, tak nevíme, jestli spíš jsem jich měl najít 15 a měl jsem smůlu, anebo spíš jsem měl najít 2 a měl jsem štěstí. Takže to není to úplně objektivní, ale řekl bych, že je pravděpodobný, že tohle je jedna skupina vzácnosti a potom tyhle ty věci jsou někde nad tím. Takže je tady alteration, augmentation, chance orb a chromatic. Orb of Alchemy jsem nenašel ani jeden. Je teoreticky možný, že na takhle nízkém levelu alchy ještě nepadá. Já bych typu, že možná spíš jo, jenom jsou prostě vzácně, žádný jsem nenašel. Našel jsem tady ke konci ranu jeden Orb of Regret, to mi spadlo z bossa. Je tam takový ten Unicroa, který dává plus 2 level předměty. Takže je teoreticky možný, že na tier 4 to ještě nemůže spadnout, ale třeba na tier 6 už jo. Ale já bych řekl, že asi to může spadnout i na tier 4, jenom je to vzácný, takže jsem to nenašel. Je zajímavý, že Whetstony jsou podstatně vzácnější než Armorery, takže to je zajímavá informace. Dále flašek jsem našel relativně dost, přes jednu na oblast. A naprostá většina flašek byly life a mana flašky, protože na takhle nízkém levelu, ten level 4, monster level 4, jsou podle mě jenom speed flašky, jak pak se to jmenuje, jako silver flašky. Zatímco nějaký jiný flašky, třeba diamond flašky, silver flašky a tak, jsou od nějakého až vyššího levelu, neboli to takhle nízko padat nemůže. Takže pravděpodobně by se tyhle ty poměry změnily zase, kdybychom místo v oblasti level 4 byli v oblasti level 60 nebo někde v mapách. Takže tyhle ty poměry by byly trošku jiný. Dále jsem našel i support gemy a skill gemy, bylo to fakt vzácný. A tam zase dochází k tomuhle tomu omezení, že nacházíte pouze skill gemy, který asi odpovídají té oblasti, asi tam úplně nezáleží na tom, co jste vyzalevil, nevím, možná, že záleží i na tom, co jste vyzalevil. Každopádně já jsem našel 3 jednolevelové věci a není to tak, že byste nacházeli, když jste ranger, pouze věci pro rangera, nacházíte úplně všecko. Já jsem našel Ruthless Support, Lightning Tendrils a Smite. Neboli věci, které ani nejsou rangerovský. Takže tímhle tím způsobem potom budete schopný nafarmit tyhle ty skill gemy a support gemy, pokud se v Ruthlessu nebudou dostávat. Ale už tady vidíte, že jsem toho našel celkem málo, že našel jsem tady 2 a tady 1 kus, takže asi to bude celkem vzácný. A zase bych řekl, je možný, že jakmile budete, dejme tomu, v oblasti level 40, tak to možná, že to neroluje tak, jako jo, našel si aktivní gem a potom to ta hra vybere, co to je, ale možná, že tím, že máte víc těch gemů, které jsou k dispozici, tak se budou zobrazovat častěji. Takže je možný, že třeba pravděpodobnost výskytu ve vyšší oblasti bude trošku lepší než takhle hodně nízko. Taky jsem se koukal na
příslušenství, akcesorií, svědlectví, klenoty. Řekl bych, že jsem byl slušně překvapený tím, kolik je tam ringů a amuletů. Zhruba v každé třetí oblasti jsem našel i ring, i amulet. Respektive průměrně jednou za tři oblasti, že jo? A taky mě to trošku překvapilo, že belty jsem našel o něco častěji. Dokonce jako to na první pohled vypadá jako téměř dvakrát častěji. Ale zase ten vzorek není tak obrovský, takže je teoreticky možný, že belty jsou stejně vzácní jako ringy a amulety, jenom tady jsem měl trošku větší štěstí. A na druhou stranu je možný, že třeba takhle na nízkých levelech jsou skutečně belty obvyklejší. Takhle to je taková analýza. Já bych řekl, že pořád tyhle ty videa chci vydávat do té doby, než dejme tomu budu puštěný do Ruthlessu. Protože jakmile budu puštěný do Ruthlessu, tak tyhle ty spekulace už nebudu moc dělat, protože ty informace budu mít, jo? A v tu chvíli to nesmím uvolňovat. Slyšel jsem informaci o tom, jedna, která Bex na Twitter psala, že dostala 4000 přihlášek po 24 hodinách, takže ono se to teď asi trošičku zvýšilo. A taky jsem slyšel, že prej už 100 lidí do toho pustili v první vlně. Takže asi těch 100 lidí udělá nějaký první testování a typuju, že během teď nadcházejícího týdne bude nějaká, nevím jestli jedna vlna nebo dokonce víc vln, kde by mohlo být trošku víc lidí. Tak já doufám, že už tam konečně dostanu. Pokud byste měli nějaké další připomínky nebo otázky, tak se ptejte. Když tak na tenhle ten spreadsheet je možný se dostat, když na Twitchi, twitch.tv/JanPrusak, napíšete do chatu vykřičník data. Tak mám tady jeden obrovský dokument, kde jsou různý data i nějakých starších lik, různý tréninky a tak dále. Čekat, kde jsme to měli? Harvest, čekat. Tadyhle, tréninky, tohleto jsou třeba časy tréninku před minulou ligu. Tak pokud by vás to zajímalo, můžete se na to podívat, můžete se s ním prohrabat. Budu rád, když tomu videu dáte like a uvidíme se příště. Tak zatím.